Já jsem dneska, Davide, na dnešní podcast zvolil takový speciální obraz a doufám, že tě nebude vzrušovat při dnešním podcastu. Aby... Zvedá mi to stůl. A vlastně mě to trošičku i napovídá, že když vidím, že to byla akce, nějaké nějaká akce s automa, tak uvědomuji si, Davide, že my jsme poslední podcast točili ještě před Escape 6 Meetem a že od té doby sedíme od Escape 6 Meetu poprvé u mikrofonu tady v našem studiu. Já si velice dobře uvědomuji, že to je fakt dlouhá doba. To, že to je vlastně od Escape 6 Meetu, že jsme tu neseděli, tak to, úplně takhle mi to nedochází, ale fakt musím říct, že jak jsem si sem sednul k našemu podcastovému stolečku, k našim mikrofonům, tak si říkám, tenhle pocit už jsem dlouho nesejtil. Já myslím, že to není moc profesionální vlastně upozorňovat na to, že jsme teďka měli další přestávku, ale je to tak, je to tak a vlastně já jsem právě si říkal, o čem budeme dneska mluvit a říkal jsem, hele, Escape 6 Meet, o tom jsme určitě už podcastu mluvili a pak jsem koukal na to datum, kdy vyšel poslední a říkám, tak ne, nemluvili, možná jsme mluvili o tom, že Escape 6 Meet bude. Takže teď je takový období akcí srazu Escape 6 Meet, skoro bych řešil, že no. byl nebyl asi úplně jeden z prvních, ale byl to jako jeden z těch prvních větších a teďka to, teď je to v plném proudu. A můžeme si říct teda i naše pocity ze sk 6 Meetu, jak, jak, ten letošní dopadnul, protože vyšlo nám počasí, jestli se nepletu, jestli si dobře vzpomínám, jak už je to dlouho, co, co, ta, co to, co, by, co byla akce. A e, návštěvnost byla veliká, obrovská, Sili se nový auta, z mýho pohledu tam byly úplně prostě auta, který jsem ještě neviděl a to je samozřejmě je spousta aut, který se vracejí, který známe už, což jsme za ně rádi a je to dobře, že jezdějí a znova se k nám vracejí. Majitele aut, který už známe nebo třeba se umístili v nějakých soutěžích, vyhráli nějaký pohárky v minulých letech. Ale přišlo mi, že tam letos bylo víc těch nových než, než minulosti. A dokonce jsem něco, když takhle přeskočím, než ti dám slovo, četl jsem k nějakým příspěvkům, co jsme dávali po Escape 6 Meetu komentáře a bylo tam něco ve smyslu, jako že ta úroveň aut jako letos byla horší. Davide. Já jsem, já jsem tenhle komentář čet a já jsem přemýšlel, podle mě to je něco jako, když ti dá člověk hodnocení, ale vlastně si tě spletl s úplně jiným shopem. Ten člověk podle mě hodnotil úplně jiný sraz, protože já samozřejmě, já jsem na Escape 6 Meetu byl, tělem i duší, celou dobu, užil jsem si ho, myslím si, že nám kromě počasí vyšlo opravdu, nejenom počasí, ale všechno ostatní, velká návštěvnost, skvělí lidi, skvělí auta. Opravdu si myslím, že Escape 6 mít a nechci, aby to znělo nějak neskromně, ale opravdu pro mě to byl jako úžasný začátek srazové sezóny, protože pro mě Escape 6 mít byl prvním srazem, na který jsem se těšil, na který jsem jel a, a fakt si myslím, že se poved po všech, po všech stránkách. A právě mě strašně překvapilo, když jsem četl, myslím, že to bylo někde na YouTube, komentář človíčka, že přesně, že ta úroveň aut šla oproti loňsku dolů. A já říkám, ale to není možný, protože já jsem opravdu, jestli bych něco měl vypíchnout z letošního jako Escape 6 Meetu, tak by to byla právě ta úroveň aut. Tím nechci nějakým způsobem dehonestovat auta, které byly loni nebo předloni, to v žádném případě. Já jako byl jsem spokojený každý rok. Ale přijde mi, že se, že se odkláníme od takového toho velkého množství u nás běžných aut, což je na srazech jako normální věc. Prostě jsme v Čechách, takže nějaký auta převažují a letos opravdu tam byly auta, kdy se nedá říct, že prostě, a říkám, nechci jako to nějak bagatelizovat, ale prostě plásnu Škoda Octavia, kdyby prostě byl celý sraz, tak teď prostě takový ty běžnější auta, které jsou víc k vidění, tak těch tam bylo míň a ta úroveň byla super a naopak se tam objevují auta úplně jako z kategorie, kdy si říkáš, tyho super, tohle to jede na náš sraz, je to bomba. Takže za mě ta úroveň naopak, naopak ta úroveň aut za mě šla výrazně nahoru. Já jsem taky nemohl uvěřit vlastním očím, když jsem to čet, protože my jsme, to asi každý ví, my vybíráme e, vítěze různých kategorií, e, včetně našich divokých karet a my jsme spolu ten sraz procházeli právě, aby jsme vybrali. A já si pamatuju přesně, jak jsme si říkali, hele, letos je to mazec, letos ty auta mají úplně jako mnohem vyšší úroveň než v minulosti a najednou pak přijde takovýhle komentář. Takže jo. úplně v rozporu s naším názorem. Samozřejmě respektujeme názory všech, ale pro nás to byl jako právě tou úrovní, řekl bych, jako jedinečný eh, ročník, kdy vlastně, jak říkáš, na se to bylo to pestrý a ty auta byly prostě krásný, ale eh, to byl Escape 6. Mimochodem, já bych se chtěl bavit i o těch srazek a zároveň bych se chtěl ještě trošku bavit o Escape 6 mítu, takže se k tomu budeme muset vrátit, protože my jsme na Escape 6 mítu představovali vlastně už jako hotovýho v rámci možností našeho Golfa Air, náš projekt. Konečně, konečně, protože nám to trvalo nějakou dobu schromáždit všechny díly, nějak si to naplánovat, najít termín vhodný a nakonec se to tak nějak posouvalo, odkládalo, Až najednou ten Escape 6 se strašně blížil. A my jsme chtěli, samozřejmě s tím jsme počítali, že na Escape 6 Mítu už golfa musíme být hotovýho. Takže vznikl takový maraton montážní, kdy my jsme, už můžete vidět teďka na YouTube video, kde představujeme ty díly, všechny, které na golfa přišly. Samozřejmě v tuhle chvíli už všechny na, na tom autě jsou, ale my jsme i řešili, jak dlouho ta montáž všech těch dílů bude trvat. A říkali jsme, hele, to za den nestihneme. Jako, I když by to bylo super, tam prostě všechno nasypat za jeden den, to za den nestíhneme. ale dva dny musí stačit. Dva dny musí stačit. A vlastně jsme to měli naplánovaný opravdu jako šibeniční termín, aby prostě klasika, znáte to, prostě je sraz, a vy musíte všechno prostě začnete montovat v pátek večer, protože v sobotu ráno jdete na sraz. A musíte to všechno stihnout a je to prostě nesmysl, nereálný. A já to nemám rád, já to nemám rád, já nesnáším v podstatě, když není čas na to a člověk si to takhle vyhrotí, protože potom to na to auto potřebuje dát za každou, protože já zítra jedu, já mám prostě tamhle já nevím, stupenky, já už jsem si zařídil tohle, tamhle to. Já zítra musím na tu akci jet a zároveň musím namontovat ten díl, takže do půlnoci člověk unavený, usíná něco přesně mu vypadne, něco z ruky spadne to na, na karosery. A my jsme do podobné situace sami sebe dostali k bosti, teda. A vlastně jsme montovali. A samozřejmě jsme jako, i přesto že jsme si dali nějaký termín, tak, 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 nešel zvládnout. Takže jsme jako přidávali, dny naštěstí to ještě šlo. Ale bylo to v tom týdnu, kdy byl Escape 6 mít. Jak jsi to vnímal tady ten maraton? Já vím, že se ho u toho byl. Byli jsme u toho hodně oba. Já už jsem na jeden den odpadnul, já se přiznávám, že pak ten další den, na ten extra den už jsem prostě musel zase něco dělat tady v kanceláři ve firmě, takže se tam už tam byl ten den sám a pak jsme, a přiznám to teďka na kameru do podcastu, pak jsme ještě jeden den museli přidat ještě na, na ty věci, které nejsou na autě vidět, tak jsme ještě museli po esky ještě domontovávat a to byl další celý den. Hele, pro mě mě to připomínalo a je to správně, jak ty říkáš, že ty to nesnášíš, když se do to necháme zatlačit, nebo tě okolnosti do toho zatlačí. Vybavuju si, lítáme na Seema Show do Las Vegas a když se tam bavíme kolikrát s těma stavitelema těch aut, tak oni ti vyprávějí ty úplně vypjatý story, takhle jim tečou krůpě je potu prostě po tváři, ještě když si na to vzpomenou. Jak ještě prostě dva dny, den před Seema Show, dodělávají to auto a musí ho tam přivíst, aby vlastně na tu Sima bylo hotový. A já vždycky úplně. No tak to bych nedal, ty ani náhodou, prostě musíš mít rezervu v klidu, když se náhodou něco pokazí, jakože vždycky se něco pokazí, tak prostě musíš mít prostor, čas a všechno to vyřešit. Takže si vybavuju, když mi tohle někdo vypráví, tak já úplně, no tak to ne. No a my jsme skončili úplně v tom stejném. Ty říkáš, jako, že tam byly nějaký dny na přidávání, oni tam úplně nebyli, protože my jsme vlastně v sobotu byl Escape 6 mít, který noc předtím musíme ještě pořádně, nebo ráno předtím musíme pořádně nachystat. A my jsme skutečně montovali vlastně středa, čtvrtek, pátek, my jsme vlastně den před Escape 6 Meetem auto přijelo ze servisu před naší firmou, prostě hele, tady to je a je to hotový. Ale to byl skutečně sprint maraton, ono se není čemu divit, mrkněte na to video, co je na YouTube, kde představujeme ty jednotlivé díly a když si tam jako rozlídnete, co všechno kolem toho auta vlastně je poskládanýho tady u nás na showroomu a to všechno se během tří dnů namontovalo, seřídilo, nastavilo, hele, to auto bylo rozebraný, jako to bylo Lego, to, to, nemělo nápravy. A nejenom, že nemělo nápravy, ale ty nápravy byly rozloženy na prvou součástky. A to, to, já jsem říkal, to nikdy nepojede. No, já jsem teda koukal, když uh, jsme sundali zadní nápravu vlastně a opravdu, já jsem snad, po, já jsem snad poprvý viděl jako naše auto na Heveru a to je problém jako holá karoserie ze spoda. <laughs> prostě, je to, navíc je to, že jo, čtyřkolka, nahon všech kol, takže diferák dole, na, celá ta nápravnice, tam byla jenom, takhle, tam byla jenom karoserie. Prostě. Tam, nebylo, tam byla prostě karoserie a nebylo tam na té zadní nápravě nic. A to jsem ani, já, nevím, já, já, nejsem jako profesionální automechanik, já jsem, snad, já jsem, ani nevěděl, že tohle všechno z tady sundat. Já jsem, mm. že, já jsem se jako snad, nevím, já jsem fakt viděl poprý, já jsem na to koukal, a říkám, he, jak to dají zpátky. Jak to uděláme, když tam ty díly prostě ležely takhle jednotlivý ty kusy po zemi? A jak říkám, jako vím, že třeba lidi, vy co jste uh, automechanici a tohle to pro vás je jako denní chleba, tak třeba uh, vám to bude připadat jako směvný, ale jak často člověk rozebírá úplně, že sundá úplně všechno z toho auta a hlavně má dva dny nebo teda ještě s nastavením jednoho dne, tři dny na to, aby to se všechno vrátilo zpátky. A ty jsi ještě říkal, že když se něco pokazí a že se všichni, vždycky něco pokazí, tak nám se taky něco pokazilo. A taky jsme si mysleli, že to už ten den nevyřešíme. V podstatě tady bylo, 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 bylo tady na stole riziko, že to nevíde a že to auto, já ti nechám to říct, ale my jsme měli díl, který jsme ten původní jsme demontovali a zničili. Ten už nebyl možný vrátit zpátky a ten nový nám tam přesně nepasoval. A to byla to drobnost, abych já, bych, já, bych se, já bych asi to popsal, ale zároveň bych obhájil dodavatele a výrobce, který to už uh, už jako vyřešil vlastně, ale my jsme ještě měli díl, který ještě neprošel tou revizí a to vypadalo jako že hele, tak já nevím. <laughs> já bych hlavně k tomu tomu řekl, že jedna věc je, jestli riskuješ, jestli to dané auto bude na srazu nebo nebude. No tak jako tam asi nejhorší varianta je, no tak jsem naštvaný, protože to auto nebylo na srazu, ale tady jsme řešili to, že to auto bez toho dílu vlastně ani neodjede, ani nesjede z toho heveru, prostě ta náprava by se v životě nesložila dohromady. Takže to jako opravdu byla jedna z takových jako krizovek. No Jednalo se, nebo jestli to chceme konkretizovat, takhle. Máme tu možnost, potká se na to ideální. Prostě jednalo se o pouzdro v jednom ze zadních silnbloků, který prostě měl jiný průměr, než byl průměr šroubu. No a samozřejmě, když se tam šroub nevejde, no tak se náprava nesloží. Takže nezbyvalo nic skočit do auta, rychle po telefonu domluvit starého fachmana a jeli jsme prostě na vyfrazování větší díry v pouzdru. Naštěstí všechno klaplo, auto jsme složili a v sobotu bylo auto na Escape 6 Meetu, kde si odbylo svoji premiéru. Detaily k tomuhle uvidíte ve videu, který ještě jsme nezveřejnili, ale pracujeme na něm. Video z montáže, kde jsem to je jako docela obsáhlý video, protože ve skutečnosti je vlastně ze čtyřech dnů montáže, takže na to se podívejte, uvidíte tam, uvidíte tam, i, právě tady tu příhodu s tím, s tím pouzdrem a ono to nebylo takhle, to tak, ty jsi to řekl tak jako nezbyvalo nic jiného, než, než sehnat, ale to na tom bylo to nejsložitější, sehnat <laughs> někoho, kdo bude schopný to ocelový pouzdro vzít a prostě to není jen tak, nemůžeš vzít vrtačku a odvrtat větší díru, hmm. to prostě nejde, tohle nejde, jako to, to opravdu musel někdo, kdo má nějaký soustruhy, kdo má na to vybavení a kdo no, upnout to nějakým způsobem, takže to se povedlo. Nebudeme, to dál, nebudeme se dál pohybovat v těch nezdarech, ale spíš v těch zdarech, takže golf je. A já bych úplně teďka nezabíral čas podcastu z těch pocitů, jak funguje, protože je prostě komplet teďka v hromadě, není namontovaný akorát rám z těch věcí, co máme, to ještě bychom mohli napravit v nejbližších dnech. Takže ještě pořád ty čtyři dny montáže vlastně ne, se stejně nestihlo ještě úplně všechno, ale jako po té funkční stránce výkonový, ať už v jízdě, akceleraci, tak v brzdách, tak v zatáčkách. To je všechno, všechno hotové. A my se chystáme, v tuhle chvíli se chystáme najít nějaký vhodný termín, aby jsme se vydali zase na okruh a zkusili si to i v takových jako, lepších podmínkách než na silnici. A, takže to si myslím, že takový ty pocity z toho, jak to funguje, jak jsme spokojení, jako můžeme. Já si myslím, že to je asi jasný, že nebo jasný, tak my zase jsme trošku věděli, do čeho jdem. Není to poprvé, co upravujeme nějaký auto, takže očekávání to splnilo, ale nechme si tohle popisování asi na nějaký speciální video třeba přímo z okruhu, kdy vlastně si to zkusíme trošku ostřejit a budou tam ty, ty emoce vlastně spontánní naprosto při vystoupení z auta. Myslím, že se třeba nebude tak kouřit z brzd, jako se kouřilo, když jsme byli poprvé z těch sériových. Takže tohle jste mohli, Golfa jste mohli na Escape 6 vidět. Teďka se těšte na to video z montáže. To si myslím, že to je to hlavně, se na ně samozřejmě těším, protože tam se mi zase vybavím. A jako samý asi pozitivní věci. Není to úplně, že bych jako se na to nechtěl podívat. Jako. Naopak, no. naopak. Já myslím, že to je krásný pohled. Já to mám takhle i s fotkama, strašně rád se vracím k fotkám a nejenom golfa, ale ty to víš, že třeba když Fokus se montoval, to byl takový taky jako větší projekt, co se týká motorových dílů, a zbožňuju fotku, kdy to auto je prostě odstrojený. Mám rád tyhle ty přesně tu mezifázi, kdy to auto je přesně takový ten terminátor polorozebraný. Je to skvělé se k tomu vrátit a připomenout si, co všechno jsme měli vlastně před sebou, v tu chvíli za sebou, když hlavně, když se to potom zase dává dohromady a už to zase začíná chytat tvar toho auta. A znovu je to, Samozřejmě, když člověk si koupí nový kola a poprvé dává auto na zem, tak tady to je ještě o to víc, že to je takový komplexní jako projekt a ty ho vlastně posadíš znovu na ty jeho kola a řekneš si tak a teď to tady máme. A když se to všechno povede, což se v našem případě naštěstí daří, tak potom asi je pravda, že není důvod jako při té montáži trošku toho stresu člověk vždycky prožije, protože tohle si půjde, tady pamatuje se nasazování kol, brzdy, kola, vzdálenost brzdový třmene od kol, to taky jsme řešili, už dopředu jsme to říkali, že to bude, a vyšlo to, jo, lidi, <laughs> o tom jsme se bavili, že tam na milimetry spočítané a to jsou opravdu, tam se jednalo o milimetry, prostě tady ty věci všechny, ale jako člověk jako... Je to vždycky takový to, že si jako věříme, máme to prověřený, máme nějaký výkresy, máme to přiložený k sobě někde v počítači, ale víme, že ta skutečnost může být trošičku jinak. Takže tam jako by ten stres je trošku člověk prožívá. Proto jsem říkal, že jako někdy na to video by člověk jako říkal, že to nechci už prožívat znova vlastně. Ale jako víme, že to dopadlo dobře, takže asi jo, asi to bude v pohodě. Já bych trošku odbočil a vrátíme se pak k těm srazům akcím, ale vlastně mě to k tomu teďka navádí. Jedna věc je. Na Escape 6 se mě lidi takový, přišel takový starší pán, já, hrozně by bylo super, kdyby se koukali naše podcasty, já vás zdravím. Teď nevím, jsme si tykali nebo vykali, takže radši nebudu... ale jakoby, já teďka, bez urážky starší pán, jo, jako, nebyl to 18 kluk prostě. Jo, jako, a přišlo mi to, že ten zájem jeho mě úplně jako překvapil, že za mnou přišel a říkal, tak kdy budete mít to křídlo na tom lambu, který taky bylo na hezké to samozřejmě to naše lambo, který v tuhle chvíli je přesnížený, má kola, takže ten další krok je teďka křídlo, který už máme tady, taky v jednom z videí můžete vidět, no, my jsme z krabice, ale můžete vidět Warstein, když přišla zásilka, jak jsme vybalovali a tak to mě potěšilo, že vlastně ten jako i z vaší strany ten zájem je a je ta, ta, ta montáž je v plánu. Teď je takový období, i proto jsme teďka ten měli tu další mezeru v těch podcastech, teď máme prostě fakt sezonu, kdy jako toho času není dost na to, aby jsme tady prostě odešli od počítačů a šli montovat, montovat křídlo, ale je to v plánu, ale chtěl jsem říct jenom, a vlastně jsem se dostal k tomu, že vlastně teda má, ty jezdíš suprou, teď si je, i ty i já jsme jeli golfem po běžných komunikacích a já samozřejmě, ne už třeba tak často, ale jezdím do práce lambem a teďka jsem chtěl říct ty pocity z toho, když takovýmhle nějakým upraveným autem člověk je po silnici. Já teďka z poslední doby mám jednu věc, kterou jsem ti ani ještě Davide nevyprávil, protože se stávají různé e, příhody na té ulici. A myslím si, že i tobě právě už, že není až tak důležité, jestli jedeš lambem, nebo golfem, nebo, nebo suprou, protože ty auta budějí prostě na té silnici dojem. A u Lamba se mi teda teďka stala taková věc, že jsem stál na, na, semaforech, byl jsem teda první v řadě a na přechodu byla zelená. Já si tady ty okamžiky jako, jako užívám, prostě, protože vím, že jako samozřejmě lidi se jako ohlídnou to je fajn. No a teďka jeden člověk, jak šel po tom přechodu, tak nějak by se zamyslel a najednou za jako stočil jako ke mně a šel ke mně k bočnímu vokínku. Tak jsem říkal, jako první chvíli jsem jako nevěděl. Někdy se i stane, že třeba je to nějaký zákazník, který že jako opravdu nemám jako paměť úplně v želví, nebo já nevím, kdo má nejlepší paměť, nebo slon. Takže občas jako jsem říkal, ty ten člověk jako je mi povědomý, známe se. Tak jsem teda stáhnul vokínko, že jsem nevěděl, co chce. A on jako, No ty no a můžu a já tady, a mohl byste teda, já bych na tý, já to lambo, to je můj sen, a mohl byste na tý křižovatce to odhrábnout trošku? Trošku protočit kola? Tak jsem jako na něj koukal. ty křižovatka jako nebyla v Praze křižovatka, že jo, nebyla to žádná jako kvalitní křižovatka, že tam byla nějaký, já to tam znám, že jo, takže vím, že tam jsou nějaké jako nerovnosti, musím přijet pomalu a prostě teďka za mnou přišel jako s žádostí, že to mám odhrábnout. A jsem říkal, to nejde a je to jako nahon všech kol, tady já nemůžu, jako s tím nejde tady hrabat, křižovat se po jako. Praze no tak aspoň, to je můj sen, nebo je můj sen, tak aspoň trošičku tomu dejte. Jako, no. Tak jako to mě, nevím, jako já se neviděl, no, tak jako takový, takovýhle, to se mi jako ještě nestalo, aby za mě někdo přišel a chtěl bych stáhnout a já jsem fakt neviděl, co mi chce, jo, ještě ve finále, jako jsem se říkal, hele. takže to, jinak se mi stalo, jako často se mi stává, že mě předede nějaký auto a nějaký způsobem mě vyzývá jakoby, k tomu, abych jako, na to šlápnul, nebo abych to jako, ukázal. Jsme se bavili o tom, jak mě předěla nějaká jednička oktávka v stažným, kterou řídili dva Rom, nebo řídili jeden Rom a měl spolu se druhýho Roma. A, te, a, teďka troubení, a já jsem se i lék, no mé, na mě troubili, protože jsem se lek, jako, že se něco děje, takže jsem jako prostředním prohu měl na tříprodový silnici, tak jsem se jako trošku lek, co se děje, pak nějak přede mnou zpomalili, začali na mě z ukazovat, no, jako někdy, někdy jako by se rád nechám vyprovokovat a někdy jako si řeknu, že ne, že tohle ne, jako že zase si jako nenechám úplně jako takhle ovládat jako a vlastně jako dělat no, je to zvláštní, prostě záleží strašně na té situaci, jaká je. A, a, občas, když jako jedu někde a lidi stojí jako na kraji silnice a třeba jako se usmívá a něco pokynou, no tak jako zase se jako vyprovokovat necháme. Ale je to prostě strašně záleží, když jsou to takovýhle jako záleží na situaci. Takže jak ty tohle prožíváš, jak ty, když jezdíš, ať už to bylo golfem, když jsi teďka, protože jsi taky říkal, že se zvrátil, že jako si ty pocity vnímá těch lidí a ty pohledy. Já jsem zrovna golfem bych začal, protože to, já jsem vlastně s golfem reálně jel jako dvě, tři cesty takový jako delší, takže ještě jsem neměl možnost si ho pořádně užít a těším se na to, až s tím strávím trošku víc času, ale samozřejmě golf ve mně zanechává pořád spoustu dojmů, ať už jízdně, tak tím, že furt vzpomínám na ty čerství čtyři dny montáže, takže samozřejmě jsou to emoce a o to víc mě potěšilo, když jsem taky zastavil někde na benzínce, jenom že si půjdu tamhle něco koupit, a vracím se zpátky a vidím pána, jak v ruce telefon a, a obchází auto a natáčí si prostě video. Ne, že si člověk svakne foťák, strčí telefon do kapsy. A ten opravdu natáčel nadšeně, usmíval se u toho, tak to bylo hezký vidět, že opravdu i ten, i ten, golf, i to lidový vozítko prostě v tom našem podání, samozřejmě trošku výraznějším, tak vyvolává v lidech tyhle ty jako pozitivní reakce, protože pán opravdu potom to chválil. Přesně jako bylo vidět, že i jako se trošku vyzná, protože komentoval, že přesně ty, ty brzdy v těch kolech a že to, Prostě líbilo se mu to, tak, tak to bylo super. To samozřejmě jsem si užil, a když jezdím suprou, tak taky musím říct, že já si ty interakce uh, veskrze jako, užívám na maximum lidi mi zpravidla s tím se setkávám celkem běžně, že lidi z ostatních aut jako, ukazují jedničku, takou tu, tu správnou jedničku, ne tu špatnou jedničku. Takže to se mi jako líbí, a líbí se mi, že samozřejmě ty auta vnímám takovou tu někdy příbuznost. Teď jsem třeba jel, najížel jsem na dálnici a vlastně já jsem najížděl v trošku jiném místě a přede mnou najížděl ještě na tu, na tu stejnou dálnici, přede mnou najela nějaká G86 Toyota a okamžitě prostě člověk hned mi blihnul, blikal všema čtyřma, tak jsem ho taky zdravil a to mi vždycky vykouzlí jako úsměv na tváři, že i takhle ty jako auta, ať už v rámci automobilky, nebo když má někdo třeba sportovní auto, tamhle jsem potkal nějakou M2, trošku upravenou, hezký zvuk, všechno, tak taky jako chválil, ukazoval jedničku, že auto dobrý. Takže to mě, to mě baví. A já třeba... ty třeba nejseš jakoby s lambem takový to jako, nej, nejsme ti vychloubační, takže ty to třeba tolik nepocituješ, ale, ale vidím občas, že někdy třeba reakce na auta typu přesně Lambo, Ferrari a podobně jsou nějaký, ale já třeba musím říct, že já hrozně rád jsem jako za Supru, protože já když někam předu Suprou a lidi třeba chválí Supru, tak Supra má jednu obrovskou jako skvělou vlastnost, ať už je to jakkoliv, tak jsem se nesetkal, nevyvolává závist. To je taková jako česká vlastnost, člověk to občas potká, ale prostě Supra je takový, prostě je to v ozovkách pořád, je to jenom Toyota. Není to jako, když jsem někam přijel v Porsche, tak jako si lidi řeknou, no tak ten má Porsche. Může to být, nemusí. Samozřejmě známe majitele Porsche, které jsou úplně v pohodě. Jsou to prostě kluci, kteří si to užívají, protože to je prostě super auto. Ale samozřejmě někteří lidi na to koukají, jo, vá, auto za spoustu peněz, jak si na to vydělal a tak dál. Ale jako musím říct, a jsem za to do určitý míry rád, že Supra prostě ten pocit nevyvolává. Je to, je to jenom Toyota. Takže to mě jako strašně baví. A potom, a to se budu asi opakovat, to už jsem jako zmiňoval dřív, co mě prostě hrozně baví, tak jsou jako reakce dětí. Prostě dětská to je, to je něco tak upřímného, tak hezkého, když prostě člověk projede kolem té kolem autobusové zastávky a teď jenom vidím ve zpětním zrcátku, jak prostě ta, ta řada těch 20 děcek, co jdou někam na, na školkové vejle, tak se prostě všichni otočí a všichni ukazují, usmívají se. To je super. Jo? A teď třeba zase byli jsme na srazu a tam byla spousta lidí a opravdu jako tam byly i rodiny s dětma a to je taky hrozně Je náš kluk, ten úplně zbožňuje suprů a tohle a strašně rádi by se třeba posadili do auta a něco. Jo, a je vidět prostě ta, ta, dětská radost, ta upřímná dětská radost, takže to mě baví. To prostě to je pro mě, neříkám důvod koupit si takový auto a mít takový auto, ale, ale mám z toho prostě o to, ta radost tam je, jako je to skvělý. Tam je blbý, když vidíš ty uh, rodiče s dětma a ty rodiče se mračejí, protože když za to vezmeš třeba trošičku, tak mají pocit, že je to nebezpečný pro tady ostatní účastníky uh, silničního provozu a dítě ti fandí a směje se. <laughs> a je tam ten rozpor mezi tím rodičem a tím dítětem. To taky často, také často potkávám takhle, že jsou rodiče s dětma a děti, to, děti fandějí a rodiče se moc, moc neradujou. Jako, no. Já mám ještě jednu takovou reakci, jako nechci nikoho, nikoho se dotknout, ale co třeba pozoruju, tak děti si jsou samozřejmě z pravidla nadšený a občas vidím jako očích většinou tatínků, takový ten pohled jako, hele, auto je super, taky by se mi to líbilo, ale já musím jezdit tím kombíkem. Jo, takový to prostě... Ale když si řekl hezky, já to, to je dachy, taky taková vtipná historka a komentář váš, což je, si myslím, že je fajn, když takhle něco vytáhneme. To, <laughs> jsme se na sebe tak nějak jako podívali, jsme, šli, jsme to nějak večer se objevil příspěvek u našeho videa na YouTube právě u, u, u montáže u tí, ne ještě u montáže, ale u představování dílu právě na golfa, o tom videu jsme se tady před chvílí už bavili, že je na YouTube. A tam, byl, tam se večer objevil komentář typu, to by mě zajímalo, kdo tohle platí. A my jsme tak nějak ráno přišli do práce, jak jsme se jako podívali v barva a říkáme, že si ten komentář. A nějakoby, to je taky jako, já bych si z tohle trošku udělal srandu, jako upřímně, protože já nevím, kdo tohle to psal, že jo, samozřejmě. Máš, máš, pravdu, že tady existuje nějaká lidská závist, může být, ale na druhou stranu, kdo nás aspoň trošku zná, tak ví, že firma Escape 6 je tady na českém trhu od roku 2000. Švokáru jsme postavili X. Prostě jsme zastoupení samozřejmě velkého množství světových značek, dovážíme z Japonska, z Ameriky, prostě samozřejmě z celé Asie samozřejmě z Evropy, jako, ale jako jsme firma, která si dovolím tvrdit a jsem na to hrdý a už jako se to nebojím říct, že, že jsme firma, která něco dokázala, máme 20 zaměstnanců, máme jako veliký prostory tady v Česlicích a myslím si, že v podstatě to je naše jako povinnost prezentovat ty díly, prezentovat ty značky, které na tom českým trhu zastupujeme, který samozřejmě nás taky v tom podporují. A teď, te, te nemluvím jenom o finanční nebo nemluvím o finanční podpoře, ale prostě podporují nás jako jsou rádi a v podstatě je to od nás očekávaný a my tohle to je, jak říkám, to je naše úloha, to je naše práce, to je to, co děláme. A teďka někdo napíše, to by mě znamenalo, kdo to platí. No tak, tak jako platí to primárně společnost, která to auto vlastní, a to jsme my, to je firma Escape 6, eh, o kterých jsem teďka už řekl jako pár informací. Ale třeba mě přesně, jako, tak jako jsem třeba čekal, že ten člověk třeba řekl, rodiče mu to platí třeba. Jo, jako, tak jako my už jsme, já si myslím, že my jsme s Davidem jako, říkám to nerad, a my jsme už dost starí na to, aby nás vůbec podporovali finančně rodiče, na tož ještě k těmhle účelům, aby nám jako platili úpravy na autě. Nebo jako mě by fakt zajímalo jako ten dotaz, jako co ten člověk čekal za odpověď a přijde mi to prostě takhle v podcastu jako zajímavý si to jako vysvětlit a zároveň se nad tím jako pozasmát trošičku. Máš k tomu něco? Nebo jako... no, ono totiž možná jako vyzní, když my jsme jako ta, ta tuningová firma, která dělá ty tuningové díly a tuningové auta, tak to možná lidem přijde takový, jako že si děláme radost, což my si děláme radost, ale ale když si vezmeš nějaký výrobní závod, plásnu třeba tady, já nevím, Škoda Auto, tak Škoda Auto si pořídí x desítek prostě montážních robotů. A je to, kdo by se zeptal, to by mě znamenalo, kdo to platí, kdo vám koupil ty roboty. Ne, tak samozřejmě Škoda Auto si koupila ty roboty. Je to, prostě, je to podpora té společnosti, prostě potřebuje to pro tu výrobu, stejně jako my opravdu potřebujeme tyhle šoukáry, ty, tyhle ty aby jsme odprezentovali, Díly jinak, než abyste si je prohlíželi na našem e-shopu a v našem na internetu, nebo u nás na showroomu, tak samozřejmě, když jsou na tom autě a můžete si je prohlídnout na tom autě, tak mi to přijde to nejlepší, jako jak ty díly představit těm lidem. Ale jako na druhou stranu, a zase se směju, ale já totiž to i používám jako dlouhodobě a je to, je to teď jako to úplně z druhé strany to vezmu. Že já vždycky, když jsem samozřejmě i dřív a i teď, ale jako mění se ta situace a samozřejmě ta firma jako by se taky vyvíjí, takže už se na to třeba kouká to okolí trošku jinak, ale uh, vím, že jsem často jako schytával řekněme nějakou kritiku za to, že vlastně jako ty peníze, a, ale ty moje vydělané peníze, že jako investuju do toho auta, že utrácím za to auto, že samozřejmě jako to ne, v pohledu někoho ať už nějakých rodinných příslušníků samozřejmě, nebo okruhu jako té rodiny, a nebo vůbec jako i dalších třeba známých, si řeknou, ty, ty jsi debil, ty jsi zase dal prachy do toho auta, proč pořád vrací to auto? A já se, mě se vlastně, to, je, hrozně já, mě, hlavně moje práce strašně baví a jako naplňuje a zároveň právě slouží jako takový alibi, taková jako super výbluva, protože já jsem vždycky na to odpověděl, hele, ale jako já to musím dělat, já prostě, já, já musím prezentovat firmu, já prostě, uh, to jako se nedá nic dělat a víš, jako, schovat se za to, že vlastně ten tunik neděláš, uh, jako protože jsi blázen, což ve skutečnosti se a nebo jsme? jsme. No jo, ale před těma lidma ty tím to potřebuješ říct jinak, tak využiješ tady ten argument a řekneš, no ale jako... To víš, jako no, to mě nic jiného nezbývá, já musím vlastně. To, to nemůže říct každý táta od rodiny, že jo, prostě vysvětlit doma té manželce, že dal všechny peníze, co vydělal do auta, protože tam ten argument on asi nenajde. Těžko bude hledat nějakou výmluvu. ale já bych řekl, hele, ale tak já musím, no, já prostě... Já máme firmu, ne, tak jako musíme ji nějak prezentovat. A to je úplně, to je otočený přesně ono. Kde na to ten člověk vzal peníze? No tak každý má nějaký peníze, každý vydělá nějaký peníze a je to jenom na něm, do čeho je bude investovat, že jo. A pro někoho to je blbá investice, a pro, já bych řekl, že pro většinu lidí, bohužel, možná, nebo možná bohu díka, jsme jedineční v tomhle ohledu. Ale prostě a, někdo je blázen a dá všechno a zase mu třeba chybí jiné věci. Třeba zase nemám, nemá značkový oblečení nebo nejezdí na takový dovolený nebo prostě je to jen o těch prioritách. A pak jakoby tady ta, taková hláška potom na někde na, na sociálních sítích mi přijde jako úsměrná, nehledě na to, že všechny světové společnosti, samozřejmě jakoby, jak ať větší nebo menší než jsme my, se prostě, od čeho jsou výstavy, prostě, od se sýma, show, co je Sýma co jako je oto Salon. Všechny společnosti se tam prezentují těma dle showkárama, který postavili a bylo by zajímavé, kdyby tam chodili ty návštěvníci a říkali by, kdo to platil tohleto? Kdo tady ten showkár zaplatil? Jako? Zajímavá otázka, ale jako říkám, my jsme se spíš pousmali, tak i teďka tady v podcastu to beru jako takový zpestření, ne, že bych se chtěl obhajovat nebo něco vysvětlovat. Ale spíš jako si říct, ale zajímavá otázka. Hmm. A můžeme odpovědět tak nakonec na všechny takovéhle otázky, když se budete ptát. No a protože jsme se bavili o Escape 6 o tom, jak jezdíme teďka v hezkém počasí prostě našima autama, vlastně, který třeba potom spinkají celou zimu, nebo už někdy i jaro a podzim, protože záleží strašně, jakoby, jak, se, jak, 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 jak se situace vyvíjí. A v mém případě spíš jsem já ten citlivější, ty třeba, ty třeba drandíš, i když prší, nebo nechci za tebe říkat věci, ale vím, že ty jsi jako ta jízda pro, řekni si sám, ta za pro tebe prostě je pro mě, já, radši, já, radši, já, jsem, já jsem spokojený, když to auto je v teplý, garáži, ale ty jsi zase rád, když to auto je na silnici a oboje. Asi, to, asi to, ten tvůj přístup je ten by víc pochopitelný, uznávám, ale chmířím e, mířím na jí další srazy, další cesty, e, protože vím, že ty speciálně jsi byl teďka na několika a vím, že jsi přinesl jednu jako zajímavou zkušenost z jednoho z posledních e, srazů akcí. Tak e, kde jsi byl, co jsi tam viděl, jaký to bylo? <laughs> Mě srazy furt bavěj. Jak si správně řekl, hrozně baví jezdit s tím autem. Já, já, jsem si Supru pořídil z několika důvodů. Líbí se mi designově, to znamená, vydržím na ní koukat hodiny, když jenom stojí. Fakt jako ty doplňky, které na ní jsou, skvělý. Já jsem zatím, zatím se svým výběrem spokojený, ale ještě mnohem víc si užívám, když jsem za volantem. Kor teď, když mám nový volant, tak to si užívám ještě o to víc. Ale skutečně s tím autem jezdím, má na to už nějaký poměrně jako slušný kilometry. Baví mě to a o to víc mě baví obrážet právě srazy. Už několik, trochu si říct už několik let, to je takový, že nejezdím bez hlavy, prostě hele, je sraz, mám volno, jedu. To už tak nemám. Už to tak ani nejde. Samozřejmě jsme v nějakém věku, máme rodiny, už si musím plánovat trošku víc dopředu. Takže já opravdu před tou sezónou nebo na začátku té sezóny tak si vyberu pár takových srazů, které jsou mi nějakým způsobem blízký chci tam jet, nikdy jsem tam nebyl, nebo je to na fakt jako zajímavém místě, nebo tam jede někdo, koho znám a koho chci vidět, tak si to naplánuju. Prostě těch důvodů, proč jet na nějaký sraz, je spousta. Jsou srazy samozřejmě, které prostě mě nějakým způsobem nezaujmou, ale bylo samozřejmě i letos několik srazů, kde jsem řekl, hele, tam nemůžu chybět, tam prostě jedu. Takže jsem boběl několik srazů tady v České republice, Užil jsem si je, ohlasy byly různý, ať už prostě na sraz jako takovej, auto se ve skrze líbilo, jsou srazy, na který s pojedu zase i příští rok a jsou srazy, který třeba příště radši dám přednost něčemu jinému, uvidíme, nevím, co se chystá na příští rok. Ale teď mám v sobě fakt úplně jako čerstvej, čerstvej zážitek, protože to, co se stalo vlastně v době natážení podcastu, to byl vlastně minulý víkend, tak to jsem na žádným srazu nezažil. Asi to je daný tím, že jsem do té doby jezdil všechny srazy po Čechách. A tenhle ten poslední sraz, který jsem navštívil, tak to byl vlastně jediný letos zahraniční sraz, co jsem jel. A bylo to k našim východním sousedům na Slovensko. Takže já jsem se po strašně dlouhé době, já se přiznám, že jsem na Slovensku na srazu, jsme snad byli naposledy spolu, já jsem od té doby na Slovensku nebyl. Takže jsem po dlouhé době řekl, hele, pojedu na Slovensko, ten sraz mi přijde zajímavý, líbí se mi to místo. Byl to tuším druhý nebo třetí ročník tohohle toho. A podle fotek a videí, co jsem viděl prostě z loňského roku, říkám, mám to super, nemám žádný velký očekávání, prostě bude to spíš taková komornější akce, 200 do 300 aut, nějakých lidí, nějaký občerstvení. Užijem si to, pojedeme s a bude to fajn den. Ještě se mi líbilo, že to bylo jednodenní, protože málo kdy jako se vydávám na nějaký více denní, na to přespávání, kde v terénu už úplně nejsem. Ale ale to, co se dělo na Slovensku, bylo na jednu stranu hrozně skvělý, v ten daný, den na, ten, na, tom srazu prostě mi to úplně umocnilo ten zážitek z toho dne, a na druhou stranu mi to trošičku jako vydalo takového brouka do hlavy, protože jsem se musel zpětně vrátit k těm srazům tady v Čechách. A prostě vevstala ve mě taková otázka, co je krucinál tady v Čechách špatně? Nemůžu si pomoct, samozřejmě kluci jako organizátoři se snažejí za mě prostě na 100%, nebo prostě snažej se, je to jako, z téhletý z z pozice mi to přijde jako všechno dobrý, krásný místo, ve finále tam přijedou i krásné auta, ale co tam chybí, nebo tam je toho prostě málo, tak jsou návštěvníci. A já jsem si to nikdy tolik třeba neuvědomoval, nebo mi to úplně nedocházelo, ale ti návštěvníci, tím nemyslím majitele těch aut, ale opravdu návštěvníci, veřejnost, prostě lidi, kteří nejsou to ti, co to auto prostě důvěrně znají, ale jsou to lidi, kteří ho vidí třeba poprvé v životě, nebo se na něj kvůli tomu přijedou podívat. Tak ti tam prostě chybějí a já vím, že já jsem tady chodil po těch českých srazech a potkávám přesně, to je majitel tohohle auta, čau, pokecáme, majitel tamto auta, čau, pokecáme. Je to super, ale jako to, co se dělo na tom, na tom Slovensku, to, to bylo neuvěřitelné. Já jsem si chvilku připadal, ale my jsme třeba stáli jenom na tom srazu na jednom místě a nekoukali jsme ani na auta, jenom jsme sledovali ten, ten šrumec, který byl kolem nás a mě, já říkám, hele, to je normálně, to je ultrace v Polsku, nebo to jsou ty srazy v Americe. Já říkám, hele, po tomhle tom prostě my v Čechách tady sníme. Tohle bychom chtěli z pozice pořadatelů tady samozřejmě mít úplně všichni. Že budeš mít bránu srazů, sraz bude naplněný autama, bude naplněný majitelem těch aut a před tou bránou bude minimálně hodinová fronta lidí, kteří čekají na lístky, aby se prostě mohli přijít na ty auta podívat. A, a v Americe je to, nechci říct normálně nebo běžný, ale v Americe se to děje. Na Ultrace je to každý rok, tam to prostě kdo nemá rád davy, tak prostě na Ultrace nemůže. Ale to, že to potkám na Slovensku, na zelený vodě, prostě kousek za hranicema, tak to jsem, to jsem nečekal. A tam bylo, my jsme se bavili tam s lidma jakoby od pořadatelů a podobně a oni třeba na základě loňského roku tak měli nachystaných několik tisíc jako vstupenek. Otevřeli brány toho srazu a oni za nějakou hodinu, hodinu a půl prostě neměli co vydávat těm lidem. Oni, oni prostě už neměli ty lístky takže už to tam prostě řešili nějakýma prostě způsobama a na tom srazu to bylo vidět a bylo to poznat. Takže tam bylo prostě, já mám husí kůži, jenom o tom mluvím. Jo, vrátil jsem se, vrátil jsem se k tomu prostě, udělá to úplně jiný zážitek z té akce. Takže my jsme se tam bavili a říkáme, hele, my tam budeme jezdit po srazek na Slovensku, to není možný. Jo, samozřejmě nezanevřu v žádném případě na český srazy, ale spíš bych chtěl apelovat na, na lidi a návštěvníky, protože já vím, že ti pořadatelé dělají častokrát první, poslední, vymyslejí skvělý místo, domluvějí skvělý prostě hosty, zajistějí, že tam budou prostě super auta, včetně těch našich. A pak samozřejmě se tam bavíme jenom takhle mezi sebou ti majitelé a těch jako návštěvníků tam přijde minimum. A přijde mi, že to je takový, není to úplně, úplně příjemný pocit, že tě takhle třeba vnímá ta veřejnost, jestli o to prostě ty lidi tady nemají takový zájem, nebo co, jo, Upřímně, co víc by ty lidi jako potřebovali tady v Čechách, aby se na tu akci šli podívat. Na tom Slovensku nebylo nic navíc, ale bylo vidět to načení těch lidí. Fakt celý rodinky s dětma se sebrali a jeli prostě tady k zelený vodě na pláž se podívat na krásný auta. Ale je pravda, že o tom mluvíš, tak já jsem taky, už je to delší dobu, co jsem byl já naposledy na nějaký akci na Slovensku. Ale si to bude... Autosalon je to Nitra, že jo? Nitra. Ne, bylo, ne, nepletu si to. Tak tam jsme byli několikrát, jako vyložně v hale jsme vystavovali. Tam jsem ještě byl ještě s S jsem tam jel ještě. To už je taky jako nějakou dobu, tu už teďka pár let už nemá technickou ani. <laughs> Takže a tam jako já si pamatuju, že přesně to je to, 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 o čem ty mluvíš, že tam prostě proudili davy lidí, nadšených lidí, pozitivních lidí, který prostě jako to zajímalo, fotili, prohlíželi, měli zájem o ty díly, o ty, vlastně o to, co my nabízíme. Obrovský zájem. To tady v Čechách jako jsme byli na akcích podobného typu halových a v podstatě jako zájem o to, ale tady a já tady, vy prostě o ty díly. Maxima, maximálně si lidi vyfotili ty auta. Hmm. Ale nikdo se neptal, co je na tom za díly, jak to máte snížený, co to je za kola, co, co, jak, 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 jak se, jaký výfuk tam je. Prostě tam měli ty lidi vyložně zájem o ty auta, o ty díly, o to, o to jako o ty detaily toho auta úplně prostě ne, že prošli s mobilem a udělali takhle, ale opravdu se zastavili a zkoumali to. A je to pravda, a je to dávno. Ta nitra je spoustu let zpátky. A stejně to takhle jsem vnímal, že tam opravdu byly jako obrov, obrovský davy lidí a jak říkám, a hlavně měli zájem. Prostě se, jakoby ten, ten, náš stánek, když to nazvu, prostě ta naše prezentace, byla voložně jako obsypaná těma lidma celý den a opravdu jsme jako nonstop odpovídali na dotazy. Ten zájem tam byl. No a to je to, co říkáš ty. Je to zajímavé. A je to zajímavé, že to jako vydrželo až do teďka, protože bych třeba řekl, že to v Čechách bylo dřív taky, nebo vnímal jsem to víc, tak pamatuješ ještě jako ty velké hmm. akce, prostě tam to bylo víc takový a spíš to jako byde, jako vyšum, vyšumí. Občas, za mě asi trošku ještě odbočím od toho, občas právě, občas právě tady jako slýcháme od našich, a to se taky bavím podle mě pravidelně v podcastech, od takových těch lidí, který tuning dělali před těma 20 lety a teď jako třeba se tady zastavějí, už sami třeba jako neřešej nějaký úpravy na autě a říkají, a to se vždycky směl, to je to nejvtipnější, co řeknu. A to jako pořád ještě jako jde, to by, komu to, to jako ještě někdo nakupuje tady ty díly. A my vždycky jako. A to je ale právě ten paradox, že to jsou dvě věci proti sobě. Mně přijde, že díly se prodávají víc a víc, ale je to míň a míň vidět. Jak na těch účastnících těch srazů, tak i těch lidí, právě, kteří se jdou na ty auta podívat. Je to vlastně zajímá méně. A ty lidi, ale mně to vlastně přijde jako. Můj názor je takový, že to je vlastně jako dobře. Já jsem neměl rád, když někdo stavil auto ne pro sebe, ale vlastně pro vostatní a hrozně se, jako, hrozně se, ty lidi zaměřovali na to, aby, to, jako, aby se to líbilo v ostatním a hrozně řešili, že se to třeba někomu nelíbí. A byli schopni předělat vlastní auto proto, protože schytávali kritiku zvenku. A to já, já jsem přesnej opak. Já mám hrozně rád, když vlastně je to kontroverzní, když vlastně, vlastně, já jsem to říkal už několikrát, mně by přišlo, že je něco špatně, kdyby přišli lidi a pochválili mi moje auto. Řekli, máš to fakt hezký. <laughs> ne, oni musí říct, prostě, jako, a, ale jako vlastně takže chci říct, že vlastně se mi, vlastně to jako já bych řekl, že to jako není špatný, chápu, že na těch akcích to třeba v, v, působí jinak, ale vlastně není podle mě špatný, že vlastně ty, že ty auta nejsou ne, třeba, nevím jestli hodnotit, že to je dobrý nebo špatný, ale prostě ty auta nejsou tolik vidět, ale ty lidi kupují ty věci, montují si ty věci, dělá jim to radost, Tuning prostě žije, jsou to i starší lidi, to vůbec není pravda, že by nebyli. A to já si nemůžu zapomenout, jak jsme teď byli na té akci v Americe, prostě tam byli to byl 60 plus? To byl průměr. 60 to byl, no, plus byl průměr. No ty, ale počkej, počkej, 60 plus byli, ale průměr byl 70. Byl. A to byly auta neskuteční, závodáky, prostě vytuněný opravdu v, různým, v různých stylech. A tou nejlepší károu, tou nesmyslnou károu, která by, z toho by se tady posrali lidi, tak přijel snad 80-letý dědek. A úplně také tam s ním předachtal, ty ve, udělal celý to, ty ve kosti, ty se mu v celém těle se mu třepali. A Ano, mě tam přijel, zaparkoval a užíval si ty vele, tu atmosféru, která tam prostě byla, jak ty lidi koukají na to jeho auto, jak prostě on, si, on prostě to vytáhl z té garáže a dorazil na ten sraz. A prostě, jak jsem říkal, my jsme se už o tom bavili, kež by to tady byla taková kultura, aby to byla taková, že by takhle upravovali auta prostě 80-letý dědové. To, bylo, to, to by bylo super. Ale přijde mi to, že to v České republice se jako, že ten věkový průměr se zvyšuje prostě pomalu. No. Nevím, jestli to jako. Je to, podle mě to tak je, protože opravdu tady řešíme jako kola třeba na auta pro lidi, kteří jsou prostě přesně už jako, už tu rodinu vlastně, ty děti už mají odroslý a už zase jako nepotřebují třeba jako tolik to rodinné auto, i když často jsou to auta jako RSQ8 a tak dále, což vlastně je, je RSV 8 rodinný auto? Jasně, jednoznačně. <laughs> jednoznačně. Do kufru se toho moc nevejde, ale, ale jako jinak jo. Takže, takže, takže jo. A já ale ti dám ještě slovo, dokud máme ještě nějaký čas tady v dnešním podcastu, protože ty jsi na tenhle ten sraz jel a už si na tom autě měl nějaký nový úpravy, který vlastně taky od poslední, při posledním podcastu ještě na autě nebyly a teď už na autě jsou. A určitě za prvý teda uh, si montoval ty díly, takže by bylo dobrý, a kdyby se s náma podělil o nějaké zkušenosti z montáže i o tom, co si montoval. A třeba všimli si lidi prostě na té uh, akci toho, že máš například ten volant nově, jako, že, si to, že, by to někdo vyložně zaregistroval a třeba se na to zeptal. Nebo... Všimli zrovna třeba ten volant, a to jsem vypozoroval zase jako na tom Slovensku, že třeba člověk má ten celé tak já třeba stáhnu okýnka, aby to poutalo pozornost, aby to lidi viděli nebo něco. Víš, při jaký pozici ty lidi nejvíc vnímali ten volant? Když jsem otevřel kufr. <laughs> já, Jasně, já, jsem si šel třeba pro útěrku od Maguars, prostě, že si tady otřu trošku práh nebo něco detailerem. A jak jsem otevřel ten kufr, tak asi pravděpodobně první, co tak lidská zvědavost, tak všichni prostě čučej, co máš v kufru, že jo, <laughs> naházený, ho nevím, co je na tom zajímavého, ale, ale všichni se nejenom přišli podívat, co je jako v kufru, nebo jestli je zajímalo, jak velký má super kufr, aby zhodnotili, jestli to je dostatečně dobrý jako rodinný auto. Není. Takže se šli podívat a skrz ten kufr prostě koukali na ten volant a několikrát se tam zaslech. Ty pozeraj se, on má volant jako z Playstationa. Tak to jako to jsem slyšel několikrát a vždycky to bylo shodou okolností, když jsem měl zvednutý kufr. Takže, takže volant si určitě všimlo několik lidí. A já jsem se tam potkal s kamarádem, který fotí auta, takže jsme ještě jako narafičili, jsme udělali takovou, že jsem volant vycvaknul, protože mám teď možnost, že díky tomu jako ten volant si vycvaknout ven a vzít si ho sebou kamkoliv, tak jsem ho na chvilku použil jako takovou zarážku na kapotu, tak to působilo hezky na fotkách, takže to taky jako lidi okamžitě, okamžitě zaregistrovali, ukazovali, fotili si a v životě neviděli. Prostě vlastně vůbec nechápali, co to je za věc a že vlastně s tím funguje veškerá multifunkce a a všechny tyhle ty věci. Takže a i já musím říct jako jízdně, já jsem vlastně tam to bylo, teď nevím, čtyři hodiny zhruba cesty, něco takového. Takže já jsem celou dobu jel samozřejmě s novým volantem od Sparka na multifunkci a furt jsem si tam ladil samozřejmě písničky a všechno. Hele, všechno funguje skvěle. A musím říct, že to je taková změna, když člověk celou cestu kouká vlastně na ten originální volant, tak já samozřejmě si moc dobře uvědomuji, že Supra není už dávno sériový auto, už to není tak, jak to vyjelo z fabriky, díky bohu ale, ale když přemáš před sebou ten volant, tak vlastně se to konečně vnímal po celou dobu té cesty. Fakt koukáš na ten tuning, koukáš celou tu dobu, celý ty čtyři hodiny a bylo to super. To jsem si, jako, to jsem si hodně užil. Ale zase, my tady vypravíme furt, že samozřejmě, kdyby naše práce byla v tom tunit ty auta, ty naše auta, a tohle byla celá naše pracovní náplň, Ježíš, to by bylo skvělé, to by jsme se bavili, jako super. Ale není tomu tak. My samozřejmě máme spoustu práce na pozadí, která třeba není na první pohled vidět. Trávíme většinu času v kanceláři, u počítačů, komunikací s našimi dodavatelem, s našimi s zákazníkama. To je vlastně naše práce, je to ten, ten biznis, ten obchod. A na ty naše auta si prostě ten čas vyhradíme v rámci možností. A já teda každý rok se snažím aspoň něco na tom autě udělat. Letos to vyšlo tak, že jsem měl asi čtyři díly. A já jsem se díky tomu, že jsem namontoval vlastně křídlo, velké křídlo od ADRA na Supru, video je na YouTube, a namontoval jsem Volant na Supru, video je taky na YouTube, takže obě dvě už jsou tam k vidění, tak jsem se přehoup do té druhé půlky a už mi zbývá jenom taky drobnosti do motorového prostoru, ale obě dvě tyhle úpravy, je hloupý to říct, ale obě dvě prostě změnily zásadně, jak můj pohled na to auto tak i pohled spousty lidí, protože prostě ty to poznáš sám, velký křídlo je velký křídlo. A to je fakt věc, to, ty lidi to, to nepřehlídnou. Naopak to je jako na to křídlo spousta lidí se chodí koukat, poutá to pozornost, lidi si to fotí, ptají se na to, jak to funguje, nefunguje, prostě samozřejmě spoustu lidí zajímá, co, co technická a co, co, STK a všechny tyhle ty věci. Ale jednoznačně křídlo, prostě obrovský, obrovský plus celkově pro to auto za mě mu to strašně přidalo. A volant, byť je to schovaný v interiéru, tak prostě úžasná změna, kterou možná ve finále budu víc vnímat já, protože, jak jsem říkal, prostě já na ně koukám furt, on stop podržím v ruce, když to auto řídím. Já sám se přiznám, že rád řadím v manuálním režimu, takže já jsem si jako používám ty pádla a teď, když mi tam cvakají ty magnety, tak, tak opravdu si to užívám. A jestli někdo se půjde podívat, určitě, když super potkáte, mrkněte na volant, je to, je to fajn doplněk, je to hezký a myslím, že jí to hrozně prospělo. Takže další úpravy čekaj, mám spoustu a spoustu plánů. Pravděpodobně teď už to všechno spadne tak nějak na konec sezóny, na příští sezónu, něco přes zimu uděláme. Ale furt mě to baví, furt toho mám spoustu. Tady ty volantové systémy, David zmínil, že video na YouTube určitě se podívejte, protože stojí za to si jako trošičku víc o tom říct a vlastně prohlídnout si to. Často zmiňuješ, Davide, že pokud jste ty šťastný, pro který tady ten systém existuje, tak protože ten, ta nabídka zatím není tak široká, co se týče modelu aut, já doufám, já fakt doufám, že se bude rozrůstat, protože abych to jako v nějakém autě svým taky rád viděl, ale nebo řekněme tady v dalším našem šoukáru, protože tady těch jako potenciálních zájemců by bylo hodně, ale je ten systém, tady ten, tady ten, jak vypadá jako ten PlayStation, tak ten bohužel ještě není tak rozšířený. Máš nějakou informaci o tom, že by pracovali na nějakých nových modelech? Myslím, že se pracuje na Porsche. Jo, to, jsem, to jsem někde zahlíd už jako v hrubě CNC, opracovaný bez laku, bez ničeho, jako by ten panel. Komplikací pro tohle je, že samozřejmě, jak jsem říkal, je tam vlastně kompletně funkční ta multifunkce. A je to bez jakýkoliv zásahu, že musíte notebook připojit k autu a něco kódovat. Prostě ta věc už je naprogramovaná, nakódovaná, fakt to má v sobě prostě tištěný spoj a je to nakódovaný na to konkrétní auto. Takže samozřejmě vyrobit to pro to konkrétní auto není nic jednoduchého. Takže v tuhle chvíli se vlastně ta nabídka v OZovkách omezuje na BMW, E, -čkový, F, G -čkový generace, Toyota Supra, která samozřejmě sdílí tu stejnou platformu s G bavarákama. Teď nově vlastně co přibylo, tak je Honda Civic. Type R od v podstatě FK8, teďko nová FL5, takže vlastně dvě poslední generace nového Type R. A mám nějaký zákulisní informace o tom, že se chystá Porsche. Nevím, která verze, pravděpodobně to bude nějaká 992, ale nevím, nevím pro který všechny generace, ani pro který všechny modely, protože samozřejmě i v rámci jedné generace těch modelů Porsche je strašně moc, takže. Nevím, na co vše na to bude pasovat. Ale samozřejmě principem je, zaměřují se na auta, které jsou nějakým způsobem sportovně využitelné. To, že potom je tam nějaká příbuznost třeba se standardním modelem, to znamená, dobře, máme tady volantový systém na M3, M4, M2, ale samozřejmě ten stejný volantový systém bude aplikovatelný na nějaký standardní modely, prostě bavorácký. Ale primárně teda se vychází vždycky z nějakých sportovních modelů, protože primární účel toho je, aby si mohl dát do auta sportovní volant, takže pro nějakou sportovní jízdu, takže není tam předpoklad plácnu třeba, bohužel, nebo uvidíme, dá se nechám jako překvapit, ale třeba do toho Golfa, kde bychom strašně moc chtěli ten systém, je tam R, -ko. máme Golfa R, takže teoreticky třeba by je to zlákat mohlo, ale pro nějaký normální auta, třeba pro nějakého Citroena, nebo pro Peugeota, hmm. asi ne Každopádně my máme tady ty volantové systémy i na skladě, kdybyste se chtěli přijít podívat, pokud se zrovna prodá, doobjednáváme, takže to je i nejenom v supřech k vidění namontovaný, ale případně si můžete opravdu jako osahat slova tady ten systém jako u nás na prodejně. A já bych tímhle tím ukončil. Podcast mám takovou specialitku pro vás, který sledujete podcast a který jste vydrželi 50 minut se na nás dívat. Mám takovou vlastně prozbu jako na vás. A chtěl bych to využít. My máme, vy připravujeme prozbu, ale zároveň mám něco, co by se vám mohlo líbit. <laughs> my připravujeme už dlouho, v podstatě na tom pracujeme jako by dlouhý, dlouhý měsíce, e, věrnostní program. U nás na Escape 6, na webu, kde je samozřejmě celá škála všech produktů, o kterých se bavíme. A věrnostní program je založený na tom, že zákazník, který nakupuje pravidelně u nás, zákazníci, kteří se k nám vracejí, kteří jsou nám věrní, proto se věrnostní, tak budou mít na produkty po zapřihlášení zvýhodněné ceny. A tady ten systém je teďka v takové fázi testování a já vlastně scháním a potřebuju nějaký dobrovolníky, který by měli zájem ten systém pro nás testovat. Řekněme třeba měsíc, období měsíce, kdy bych byl rád, protože já bych, řekněme, postup byl takový, že byste nám napsali, já vám řeknu kam a co, my vybereme pár jako šťastlivců, řekněme, kdo bude nejrychlejší, tak jako potřebujeme prostě pár, pár lidí, který u nás byl bych jako ideálně preferujeme lidi, kteří u nás nakupují a chystají se v nějakém tom období měsíce udělat nějakou objednávku, ať už nějakých drobností nebo třeba i něčeho většího. A já bych vám jako taková, řekněme, jako vzájemný obchod, že kdo by měl zájem, tak by dostal, my budeme mít odstupňovaný úrovně tady toho věrnostního programu. To znamená, že třeba kdo nakoupí v nějakém menším objemu ročně, dostane nějaký základní slevy. Kdo nakoupí víc, dostane vyšší, kdo bude mít roční nákupy u nás v nějaký uh, ještě vyšší hodnotě, dostane ty nej, nejlepší slevy. A já bych vám na to období toho testování dal ty nejlepší podmínky a Chtěl bych, abyste zpátky nám dali zpětnou vazbu, jestli ten věnostní program prostě funguje, jestli jste s ním případně dali připomínky k tomu, co, bys chtělo, co by bylo dobré zlepšit, změnit, upravit, doplnit, aby to bylo přehledný. Teď je to taková fáze, která si myslím, že je absolutně funkční, ale třeba po té grafické stránce potřebujeme prostě názor někoho nezávislého, někoho nezúčastněného, kdo by nám na to ten názor dal. Takže si myslím, také to je dobrý výměný obchod, protože tady ty Samozřejmě ty, ty slevy můžu naznačit, že se pohybují podle sortimentu a podle té úrovně od 5 až po nějakých 20 což uh, si myslím, že je už zajímavá, zajímavá úroveň. A abych to ještě upřesnil, tak já bych na ten měsíc nastavil tu, tu nejvyšší, kterou myslím, že budeme mít nazvanou jako gold. Jestli to ještě nějak nepřejmenujeme, to taky může být součástí tohohle vývoje. A vy byste to mohli využívat na maximum, mohli byste si něco objednat s tou slevou a po měsíci by vám samozřejmě zůstal ten obrat, který byste si už nasčítali, ale, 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 padnul by vám ten status na tu, na tu, úroveň, na který jste. Samozřejmě další, ještě řekl bych pozitivní věc, je ta, že pokud u nás máte nákupy a nakupujete na jednu e-mailovou adresu, která je identifikátor pro ty objednávky u nás, tak vám dokážeme i zpětně potom nasčítat ten obrat za uplynulých, uplynulých 12 měsíců, což bude to období, pro které se bude počítat. Doufám, že jsem nebyl zbytečně detailní, protože je to, já to mám v hlavě, protože to prostě tady s, s kolegama vyvíjím a chtěl bych, aby to fungovalo dobře, a proto bych to nechtěl spustit jen tak a prostě pojďte všichni, tady máte věnostní program. Chtěl bych, aby někdo nám s tím pomohl. Takže napište e-mail na. Naš, naš, na, na, na tu naší nejznámější e-mailovou adresu info.cz a dejte prosím do předmětu věrnostní program a e, z, o zbytek se postaráme. Určitě vám přijde odpověď, dáme vědět. Já samozřejmě nedokážu odhadnout, jaký počet vás se nám přihlásí. Myslím si, že vzhledem k tomu, že to řešíme na konci podcastu, tak e, který e, samozřejmě do, až do konce vydrží sledovat opravdu jen ti nejvěrnější <laughs> Tak, takže, takže doufám, že nás zase úplně nezahltí takovýhle žádosti. Ale znova zopakuju v krátkosti, napište mail, dostanete, potom po mailu už se dohodneme, řeknete nám náš, váš přihlašovací e-mail nebo přihlašovací jméno, který je, který je e-mailová adresa do našeho e-shopu. My vám tam nastavíme tady ten věnostní program, uvidíte všechno, všechny možnosti, které tam v tuhle chvíli jsou. A na měsíc budete mít ty nejlepší podmínky, budete si moc, žádný to, je, to, je, to, je to test a zároveň funkční věc, protože všechno, co si objednáte za ty ceny, dostanete za ty zvýhodněné ceny a ty věci samozřejmě vám zůstanou. Není to nějaký test, že byste si jenom na zkoušku něco objednali. Opravdu to můžete využít k nákupu produktů. To, na, jaký, na jaký produkty, jaká sleva, to už byste, to uvidíte přímo i v té administraci ve chvíli, kdy se dohodneme a kde vám to nastavíme. Takže já děkuji předem vám všem. A my jdeme asi zase zpátky, jak říkal David, k počítačům přesně, jak si říkal krásně Davide, komunikovat s našima dodavatelema, odběratelema a budeme se těšit na to, až si vyhradíme čas třeba právě na montáž křídla na naše Lambou, na což se strašně moc těším. A zároveň, jak jsem říkal, mám z toho i určitý obavy, takže si chci ještě nastudovat pečlivě postup montáže, všechno si prověřit, připravit, abych na to připravil. Koukali jsme, než je úplně jako na nakonec, akorát těsně před začátkem tohoto podcastu, tady u stolu, říká David, ale já jsem našel nějaký video na YouTube montáže toho, toho křídla. Uh, tak jako jsem si to tady pouštěl, jenom já jsem musel dělat tady ustalok, počas jsem si to na telefonu a musím říct, že ne vždycky ten návod montáže něčeho z YouTube je úplně ideální, protože to jsme teda jako žasli oba dva, tak. <laughs> a to bych přesně nechtěl. Jak prostě ten, ten člověk tam vrgl s tím původním křídlem, jak se sundává, nejde mi to ještě, rval to dolů. Pak, mu to, pak tam přikládal to křídlo, opíral to o sebe, upadlo mu to, měl v ruce ráčnu prostě kovovou, když prostě tam to křídlo bral do ruky. Odložil to někde na asfalt, mantoval to na ulici, prostě okolo jezdili auta. No to bylo jako slušný, no, takže... Ale zase má velký zlídnutí to video. Ani a já se nedivím. <laughs> takže budu třeba nějakou lepší inspiraci najít, lepší, lepší postup montáže ještě vygooglit a na YouTube zhlídnout, abych se na to připravil. Ale nebojte se, samozřejmě tam neexistuje, aby u té montáže nebyla kamera. Takže jak na to dojde, budete jedni z prvních, který ten průběh montáže uvidíte. Děkujeme za pozornost. A Díky a třeba čiště. brzo na nějakém srazu. <laughs> Čau. <laughs> Čau.